Ahoj, děti! Na straně nadepsané B4 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, tady vpravo. Na to se nyní podíváme. Zde budeme procvičovat skládání předložkových spojení nebo předložkových vazeb. Co máme složit, nám bude říkat kolega. Prosím, poslouchejte. Domašle. Kolega říká domašle. Předložku, do, zde máme. Chybí nám slovo mašle. Rozdělím si ho na slabiky. Mašle, Maš je první slabika, a šle. e. Složil jsem spojení a to musím přečíst dohromady. Domašle. Další posloucháme. S šálou. Mhm. Kolega říká s šálou. Předložka je zde. A ještě nám chybí slovo šálou. Rozdělte na slabiky. Výborně. Já budu pomáhat slabikami a vy vyříkejte písmena. Šá. Lou. O. Tak, kde mám u? Tady. S šálou. Poslouchejte. Jú to vypadá obtížně. Takže. S raketou. S raketou. Předložka je. A teďka slovo raketou. Rozdělte na slabiky. Má tři. Tak, první slabika. Ra. A vy říkáte písmena. K. Tou. A kytička. Nemusíte to říkat ou. Ou. Takhle. Ou. Takže jsme složili s raketou. Na pálce. Uhum. Tak, tentokrát už počkám. Předložku máme slovo. Rozdělte a po písmenech. Pál. C. Pomohli jste mi složit spojení na pálce? K máku. Tak, a už čekám. Výborně, nadiktovali jste mi k máku. Na nos. Třeba si můžete šáhnout. Ale písmena. Ne na noc, ale na nos. Na nos. Výborně. Na voze. To je rychlost. Dobrně, složili jste NA VOZE. NA LEDU. I spojení NA LEDU vám nedělalo problémy. ZA JÁMOU. Pane, takže tady je ještě něco navíc předložka už tady není celá. A teďka slovo. A dvojkytička. Za Tak, tady už to je. Předložka celá, takže jaké slovo bude s předložkou? Posloucháme do kanálu. <laughs> tak jo. Do kanálu. A Agátka vás chválí a já si myslím, že je za co. Protože skládat podle diktátu předložková spojení je opravdu náročné.